Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače nebo na kanále Odysee vás zdraví Vítek, vítejte při poslechu první epizody dvoudílného pořadu Klaus Schwab a Světové ekonomické fórum. Před nějakou dobou jsem vysílal čtyřdílný cyklus s názvem Průvodce pandemickou galaxií. V něm jsem pokryl zásadní spolčení osob, které stojí v zákulisí globálního řízení agendy COVID a její přípravy. Už v tomto pořadu jsem narýsoval základní obrysy Světového ekonomického fóra a Klause Schwaba, u kterého se tyto nitky zbíhají. Jeho těsné spojení nejen s Billem Gatesem, ale i s dalšími lídry, které se pěstují a vychovávají ve svém globálním inkubátoru. Samozřejmě Klaus Schwab je stejně jako Elon Musk koněm, který jen zviditelňuje příchozí agendy. Agendy čtvrté průmyslové revoluce. Protože jsem se při shromažďování materiálu v průvodci pandemickou galaxií dostal k mnohým dalším materiálům, rozhodl jsem se natočit odhalení ohledně Klause Schwaba a hlavně Světového ekonomického fóra. Pro nás je tohle nesmírně důležité, abychom si postupně skládali dohromady obrysy té globální konceptuální mozaiky a byli jsme tak vybaveni informacemi. Jedině tak se staneme imunními vůči indolentním obviňováním z konspiračních teorií. Informace dnes mají hodnotu a cenu zlata. Ovšem autentické a nepřefiltrované informace. Třeba, že tento pořad má dva díly. Snažím se, nebo budu se snažit všechno maximálně zpřehlednit a zkrátit do těchto dvou dílů, aby to bylo snadno pochopitelné. Jak víte, a vy, kteří mě pravidelně posloucháte, tak už mě znáte a víte, že nejsem přítelem rozvláčných, rozvleklých a roztáhaných přednášek, kde bychom podstatu a zpravodajské informace hledali lupou. Mám raději jasné informace bez omáček ve zhuštěné podobě. A proto se společně vydejme do minulosti a podívejme se na to, jak se za oponou vytváří globální moc. Moc, která je definovaná nekonečnými dluhy států, které nikdy nemohou splatit. Moc, která díky těmto dluhům uvazuje státy na řetěz nekonečných vazalů. Lokálních vazalů, kteří musí každý rok odevzdávat tribut globálním vladařům. Tito lokálně pověření vazalové musí plnit zadání nadnárodních bankovních domů, u kterých jsou zadlužené. Ten, kdo drží kasu, kdo má peníze, určuje podmínky. Ten, kdo dluží, musí poslouchat. Politika je proto v tomto světle jenom fasádou pro organizovaný zločin. Globální organizovaný zločin. Politici si můžou v tomto případě vyskakovat do výše svého platu, respektive státních dluhů. Nemohou nic změnit. Jejich vřískání o změně je jenom PR a marketingovým tahákem pro hloupé masy. Nadnárodní bankovní zločinecké syndikáty jim to prostě nedovolí. A to je celé jednoduché tajemství globální struktury řízení moci. Pojďme se tedy podívat na jeho základy. Úvod jde o celkový obraz. Předem chci zdůraznit, že Klaus Schwab není skutečným hybatelem světového dění. Je šlechtěným bílým koněm. Ten, kdo je takto veřejně na očích, nemůže určovat světové dění. Přesně v souladu s tím, co tvrdil zakladatel PR Edward Bernays. Za nitky tahají zákulisní hráči, kteří vidět nejsou. Klaus Schwab je proto jenom vývěsným štítkem, podobně jako Bill Clinton, Bill Gates a další. Ti jen profitují ze současného stavu. Vezou se na té správné globální vlně v uvozovkách. To ale neznamená, že bychom na ně neměli zaměřit svou pozornost. Zkoumáním věcí kolem něj se totiž dostáváme mnohem blíže k jádru řízení globální moci. A proto je důležité nasvěcovat různé úhle pohledu kolem Klause Schwaba. Od svého založení v roce 1971 se Světové ekonomické fórum stalo nejdůležitější a v každém případě nejvýznamnější soukromou iniciativou na světě. Je celosvětově aktivní, přitahuje velmi vlivnou skupinu účastníků a pokrývá nejširší spektrum témat. Stojí za ním Klaus Schwab, člověk, od kterého bychom očekávali strmou kariéru v jiných oborech. Překvapivě Klaus Schwab získal doktorát ze strojírenství a ekonomie. Schwabovým zájmem je zprostředkovávat dialog v globálním společenství.
všestranně sledovat současný vývoj a identifikovat budoucí výzvy. Globalizace tvoří rámec jeho myšlenek. Světové ekonomické fórum je pozoruhodné svou jedinečností a nezastupitelnou rolí v globální moci. Schwabovi se totiž podařilo koncentrovat největší hustotu globálních figur z celého světa. A to na rozdíl od jiných podobných setkání. Například Clinton Global Initiative, Clintonova globální iniciativa, mimochodem Clinton sám byl několikanásobným hostem Davosu, byla založena především za účelem shromažďování darů na sociální účely a je až příliš přizpůsobená osobě Billa Clintona. Nebo například Mnichovská bezpečnostní konference se hlásí k celosvětovému významu, ale zaměřuje se na politické otázky. Petrohradské ekonomické fórum je příliš pod vlivem Kremlu a často zmiňované Světové sociální fórum není napodobeninou, ale představuje záměrný protějšek Davosu. Pouze Světové ekonomické fórum nabízí platformu pro všechny druhy otázek, které hýbou světem. Světové ekonomické fórum nese tři charakteristické znaky. Globální, neutrální, univerzální. Německý vydavatel Hubert Burda kdysi nazval výroční zasedání Světového ekonomického fóra vzdělávacím centrem pro dospělé nejvyšší úrovně. Ti, kteří přijíždějí do Davosu poprvé, jsou prostě ohromení. Představme si, že tam, kam se obvykle slíždějí fandové lyžování, dominují na týden v lednu lidé z celého světa, někteří v zimním oblečení, mnozí ve vznešených šatech a většina s kravatami. Tímto nejvýše položeným městem v Alpách projíždějí karavany těžkých automobilů. Schůzky a události se neustále opakují. Pobyt je třeba dobře naplánovat. Téměř všichni oficiální účastníci. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.